tady z mojí strany. V první řadě samozřejmě formality, rád bych poděkoval, že jste teda vůbec přišli. Doufal jsem, že vás přijde aspoň 100, aby jsme měli takový dobrý statistický vzorek, nicméně se teda nestalo. A to dá nevadí. Třeba budeme mít štěstí, když to tak řeknu. Rovnou hnedka na úvod se vás zeptám, jestli máte nějakou představu o epilepsii, nebo jestli tušíte vůbec, co to je, jestli máte kolem sebe někoho, kdo je epileptik, nebo jestli někdo z vás třeba náhodou není epileptik. Skutečně. A můžete nějak jenom v krátkosti třeba, jako vy jste epileptik, nebo... Já jsem. Jo, a máte třeba nějak jako hodně často, nebo jakým způsobem to kompenzujete? Já to mám kompenzovaný lékama, takže... Jasně. Takže jste docela v pohodě takhle. Máte od malička, nebo? No, od nějakých 18 let. Jo, jo. No dobrý, tak když tak, kdyby jako cokoliv bych tady třeba říkal, dám, by se něco nezdálo, nebo něco byste k tomu chtěl doplnit, a budu jenom rád, když to doplníte, když to řeknete, jo, to je jenom taková ta, skutečně ta autentická zkušenost je daleko lepší, že, než to, co jsem tady vlastně budu povídat jenom já. Tak, budiš, epilepsie. Dalo by se to definovat jako chronický neurologický onemocnění, v zásadě zhruba s procentní incidencí v populaci. Jo, proto jsem se ptal, jestli nás tady náhodou nebude 100, že bychom tady jednou určitě měli. Nicméně z té 101%, z toho množství lidí, teda zhruba 2/3 mají tu kliku, když to tak řeknu, jako tady kolega, a dají se kompenzovat farmakologicky. Jo, v zásadě upraví svůj denní režim, předpokládám, že třeba nepijete alkohol, vůbec nemůžete, že případně lehký ani těžký drogy a takovéhle věci, že nicméně taky, že pak vlastně máte nějakou tu farmaceutickou léčbu, předpokládám určitě teda i nějakých vedlejších účinků, ale to nevím, jako kdybych třeba zabíhal moc opodobností, když to řekněte, že už nemám šťouhé dál, ale to má, když tak nebudu. Nicméně máme tady teda tu třetinu, která je takzvaně farmakorezistivní. A co teď s nima? Přece jenom chceme jim nějakým způsobem pomoct a vlastně co by se s nima dalo dělat. Samozřejmě ten slide je takový samonosný, nicméně já mám rád takový ty interaktivní přednášky, kde se zeptám, čím byste ho léčili nebo co byste vymysleli. Někdo? Výtečně vyřízli bychom to třeba. Jo, je to taková možnost, teda v zásadě jednoduše najdeme tu oblast mozku, která je zodpovědná za to, že vlastně vznikají ty záchvaty, že vznikají ty spontánní záchvaty. Zkusíme to co nejlíp identifikovat. A pokud to bude jenom aspoň trošičku možný, tak to prostě nějakým způsobem vyřízneme. Jo? Na tom koláči to vypadá, že je to relativně maličká část, ale na to ve skutečnosti je skutečně maličká část vůbec lidí, kteří jsou pro to zhodní. A je to v zásadě daný jak tím umístěním, kde vlastně ta zóna je to daný, řekněme, spoustu dalších faktorů, do toho vlastně se dostaneme, když tak později. Tak, já vás nechám jednoduchu se vás ptát úplně na všechno, jak to třeba máte vy. Nicméně ty z vás, kteří vlastně se třeba s epilepsií nikdy nesetkali, nebo vlastně možná setkali, tak jestli máte o tom vůbec nějakou představu, jakým způsobem to vypadá. Máte nějakou představu o tom, jakým způsobem to vypadá? Vytečně jste takový interaktivní publikum. No, tak v zásadě můžeme si to rozdělit na takový ty trošku víc dramatický, na takový ty trošku míň dramatický projevy. Ty míň dramatický to jsou takzvaný aury. V zásadě většinou to bývají takový parciální záchvaty. Jedná se o to, vlastně vy máte poškozený nebo postižený nějakou oblast mozku, která, řekněme, má nějakou funkci. Ať už to jsou teda třeba kognitivní funkce, nebo to můžou být nějaký smyslový funkce, zrakový a tak dále. V zásadě projevuje se to tak, že vlastně aniž by jste to jakýmkoliv způsobem si to sami třeba zavinili, tak vlastně najednou začnete mít třeba halucinace, různý čichový nebo pocitový halucinace a tak dále. Nebo pak je tady máme tu trošku víc dramatický projevy, které vám tady teda pustím, jak vypadá takový generalizovaný záchvat u mladého kluka. Nicméně, jestli jste se koukal někdo minulý týden na nemocnici Motol, to je zrovna ten nastavený klučina, který tam byl prezentovaný v té přednášce nebo v tom pořadu. Na první je to nějaký pořad čtvrtek. No, to má relativně silný generalizovaný záchvat, který pak nás
představu, my jsme tady věděli, o čem se tady bavíme. Musíte se zastavit moc. Nicméně teďka bych si teda skutečně neodpustil otázku a teď už bych chtěl slyšet nějaké odpovědi a to, když byste se s něčím takovýmhle setkali, tak co byste dělali? Výtečně, dobře, vidíš, to jako je dobrý, ale v zásadě řekněme, setkáte se i třeba s někým, kdo už vloženě víte o tom, že epileptik to je a že to nějakým způsobem třeba i odezní. Ale budíš, jo, dobře, setkali jste se prostě s takovýmhle klučinou malým a ten najednou vyšvihnul takovýhle záchvat. A co byste, kromě teda té záchranky, byste ještě tak dělali? Přesně tak, teď nevím, odkud to úplně zaznělo, ale to by bylo. Je to tak. V zásadě, když byste nedělali nic, tak byste udělali nejlíp. Jo? V zásadě já jsem jenom chtěl říct takový, aby tady náhodou někoho nenapadlo, jak je v té křeči, tak aby náhodou někoho nenapadlo mu páčit ty zuby, jak to někdy slýchával v přednáškách první pomoci, kdysi před lety, tak prostě to nedělejte. Jo? V zásadě, nebo dobře, dělejte to, ale třeba až tak třeba po 5, po 10 minutách, kdy je skutečně v té samé tenzi a nic se to nelepší a stejně jenom úplně někde totálně zahrabaný prostě mimo civilizaci, kde víte, že nikdo jiný nemůže pomoct. Jo, ono to totiž funguje tak, že i kdyby ten pacient měl zástavu dechu, jo, což v zásadě při té hodně silné křeči může mít, tak on přijde o ten kyslík, jakmile přijde o ten kyslík, tak se mu přiškrtí kyslík samozřejmě do mozku a ten to povolí, jo, v ten okamžik. Takže on v zásadě do těch pěti minut se dá říct, že pokud to samo nepřestane, tak teprve potom vlastně má smysl nějakým způsobem vyšilovat a něco u toho dělat. Jo, jinak zásadní další věc, teda, hlavně by vás nenapadlo se s ním nějakým způsobem prát s tím člověkem. Jo, fakt jenom dát věci pryč na stranu, aby se nepojání, když náhodou má takový automatizmy, vypadá zhruba prostě tak, že si tak jako třeba chodí mimo děk a třeba u toho ani nemluví, ale to tak prostě nech to vejde, si dělá, co si dělá, ale v zásadě dejte v něj jenom pryč. Dejte v něj pryč, aby se nepojánil. Nicméně já teda v rámci přednášky tady vám tady nechám kolovat, mám tady dva takový pamflety, epilepsie a škola, epilepsie a zaměstnání. Takže se když tak jenom se tam můžete prolistovat, když tak tady je dokonce založená i ta záložka, co dělat když, jo, tak si to tak když tak prolítněte, když už to tady mám, tak ať si od toho pěkně co odnesete. Tak a teďka trošičku z toho technického hlediska. Na to, aby jsme popsali teda trošičku tu epilepsii, tak je dobrý si vymezit nějaký pojmy a vlastně říct si trošičku nějaký schéma, ať máme o čem se bavit. Máme pacienta, nebo člověka, ten má mozek a třeba pro tady tenhle případ má nějakou lézi. Ta léze je v zásadě už taková nefunkční tkáň, která třeba když už dál neroste, tak tam prostě jenom tak je a nic nedělá. Nicméně v jejím okolí začíná tu vlastně ještě zdravou tkáň, nebo svým způsobem zdravou tkáň, která v zásadě přestává fungovat správně. Přestává fungovat správně a začíná vlastně generovat ty záchvaty. V zásadě my to nazýváme takovýhle zkratkou, je to seizure onset zone. Je to taková zóna vlastně oblast toho mozku, oblast tkáně, odkud vlastně vznikají ty záchvaty. Odsud těch záchvatů vlastně dochází propagací do takzvané symptomatogenní zóny, s tím, že ta symptomatogenní zóna je v zásadě to, jakým způsobem vy jste schopni sledovat ten záchvat na venek. Takže v případě třeba toho klučení, co tam bylo, ale v zásadě epileptiformní aktivita se vlastně dostávala třeba do motorické kůry, takže proto vlastně to protažení těch rukou, proto ten třás a tak dále. Mimo to, vlastně když ten záchvat se dál vlastně rozšiřuje, strhává sebou víc a víc vlastně té tkáně okolo, mimo to vlastně strhne sebou i další velkou oblast, kterou nazýváme iritační. A mimo jiné, samozřejmě teda nesmím zapomenout na takzvané elokventní oblasti, které v té kůře vlastně jsou taky. Výraz elokventní, nevím, kolik vám znám, v zásadě jde o to, je to oblast, ve který nesmíte říznout, aniž byste vlastně nevystavovali
pacienta obrovskému riziku, že vlastně bude mít nějaký deficit. Tak, v zásadě, když z toho takhle si vybereme to, co bychom úplně nejradši odstrhli, je v zásadě teda ta epileptogenní zóna. Je to ta zóna počátku záchvatu, je to ta léze a takzvaná neznámá zóna, která v zásadě v tomhle v tom ještě není nějak některak moc dobře pojmenovaná. Je to v zásadě ten zbytek té tkáně, který nejsme schopni pozorovat přímo jako sýžrnce zónu. K tomu se dostaneme, jenom pro představu. Tak. Co můžeme teda dělat? My to uděláme na jednu stranu naprosto velkou rozsáhlou disekci, kde vlastně do toho vezmeme veškeré tyhle zóny, které tady máme. Můžeme to nazývat jako kompletní resekci. V zásadě můžeme říct, že pacient po operaci nebude mít záchvaty, ale řekněme, bude mít relativně hodně funkčních deficitů. Když mu uříznete prostě komplet motoriku, tak se asi těžko bude hejbat potom, že to řeknu takhle. Kouje takový vtípek, že když vlastně uděláte bilaterální hemisferektomii, tak pacient skutečně nebude mít žádný záchvaty. A nebo na druhou stranu budete mít omezenou resekci, kde vlastně za cenu toho, abyste náhodou nepoškodili třeba tu elopentní oblast, nebo poté, když vlastně se ten, když se ta hromada neurologů vlastně dohodne na tom, že radši to udělá takzvanou paliativní léčbu, tak v zásadě vyřízne se jenom část, a to za cenu toho teda, že budou přetrvávat záchvaty, ale zase máme na druhou cenu tu ten benefit, že teda nebudou žádný deficity. Samozřejmě ta nejlepší cesta je někde mezi, ale jo, se jde o to dostat se k ní skutečně a tak, aby se povedla. Můžu se zeptat? Určitě. Já jsem chtěl nejdřív ta menší operace a pak ta větší, nebo to nejde, nebo se to musí rozhodnout a rád? To. Strašně, já vůbec nechápu, který, kdo z vás vidíte tam, já jsem vůbec nevěděl, kdo to nemluvíte. Takže ještě jednou, bez nás. Dá se udělat nejdřív menší a potom větší. No, jestli to jde jakoby posledně. Určitě se to dá takovýmhle způsobem udělat, i se to občas takovýmhle způsobem dělá, ale samozřejmě každá operace přesto je obrovský riziko. Takže se, jako není to tak, že bychom prostě řízli a za měsíc si řekli, no to bylo asi málo, tak řízneme dál. Tímhle způsobem se to bohužel nedělá, nicméně databáze vlastně té neurologické kliniky, se kterou spolupracujeme, tak vlastně jsou pacienti, kteří mají i 3 operace, možná je tam jeden, kdo má 4, to si nejsem úplně jistý, ale myslím, že 3 operace se i dají, že takhle skutečně jsou. Jo. Ale ono pak samozřejmě, tam řekněme, můžou být i takový případy, že vlastně vy sice na poprvé to vyčistíte, vyříznete úplně náhradně, co potřebujete, ale prostě ten pacient má bohužel takovou smůlu, že třeba mám taky genetické předpoklady, že vlastně se tam vytvoří nový ložisko, začne pálit nový ložisko, který tam předtím vůbec nebylo, a vlastně musí to řezat znova. Takže řekněme, máme takovýhle pacienta, ten pacient má teda nějaký takový problém a v první řadě teda musíme ho co nejlépe diagnostikovat. Že se teda existuje nějaká rodinná osobní anamnéza, vyspovídání vlastně pacienta co nejvíc, co se dá, to nám asi je trošičku jasný, u doktora už jsme někdy byli. Takže to je v zásadě, je to velká část, ale nicméně je to taková ta příprava vlastně toho, jestli vůbec ten pacient je, má smysl ho vůbec nějakým způsobem vyšetřovat a vůbec ho zařadit i na ten list té kandidátky vlastně té epileptochirurgie. Co se týče potom neurologických vyšetření, tak v první řadě vlastně, když už máme teda podezření, že pacient je skutečně epileptik, tak vlastně jde na povrchový EEG, nebo se tomu taky říká video EEG, kdy teda dostane takovouhle vlastně celku jednoduchou čepici na hlavu. Ta čepice má na sobě 19 kanálů, pacient má na hlavě jedině několik dní a nocí, vlastně leží na té jednotce a vlastně je pozorován, který, a krom toho, že se vlastně nahrává nějaký mezizáchvatový EEG, tak se vlastně snaží i získat záznam vlastně nějakého záchvatu, tak aby se vlastně dalo popisovat. Tady je pak docela dobrý vlastně ten termín, ta semiologie záchvatů. To je v zásadě popis záchvatu nebo takový odhadování vlastně, kde ten záchvat může mít ložisko vlastně jenom z toho, jak vlastně jakým způsobem vidíte ten projekt toho záchvatu. Takže teďka tady
sklíz pro chytré hlavičky, kdybych měl parciální základ, maličkej, řekněme, nebo ložiskový základ, a ten by vypadal takhle, jo, je takhle prostě už protáhnu ruku, měl jí úplně takhle v křeči protaženou, tak v který hemisféře byste hledali to ložisko? V té opačné širka. Vždycky, no, to by nic nedám, kdyby to řekl nějaký student, bych chtěl, já jsem tady připravenou cenu. No, ale je tak, jo, skutečně byla by na chvíli. Tak ještě pořád student. Vidím, že to byste se jako nebylo možná nějaký užival. No a nebo samozřejmě máme tady potom celou škálu vlastně zobrazovacích vyšetření, funkčních zobrazení, psychologických testů nebo třeba VR testů. Pardon? Jak se pak tomu nesmím přerušit? Určitě. A který z těch zobrazovacích zařízení třeba se dá konkrétně nejlepší užívat pro aktivitu mozku? To je... Že třeba CTčka člověk nepozná? Ne, CTčka toho fakt moc nepozná. To znamená, to je pravdu, že CTčko je vloženě rentgenová záležitost a je to jenom vlastně na ten model toho, jenom na ten model vlastně toho tý hlavy, kosti, jak je kolem. Otázka, co je tak jako nejlepší, já si myslím, že já budu povídat dál, myslím, že se vám to zodpoví samo jako tohle z toho, jo. Já teď právě teďka budem povídat o tom, vlastně, jak ten kusem ty vyšetření vypadají. Tak v první řadě vezmu si úplně to nejjednodušší EEG, tu čepici, kterou jsem tady teda poslal. V zásadě máte pod nějakým mezinárodním standardem, máte na sobě přilepený 19 až 25 elektrod, který se snaží vlastně pokaždé dávat úplně na to samé místo, tak aby to mezi pacienty se dalo nějakým způsobem porovnávat. Nicméně chytáte tam teda elektrické pole, napětí, sumační potenciály na povrchu skalpu. Vlastně koukáte přes kůži, koukáte přes kost, přes plenu a teprve potom je nějaká struktura, která nějakým způsobem žije a vytváří tam teda elektrické dipoly, které se prostě potom dokážou v čase nějakým způsobem měnit. Na první pohled, když vlastně vám vyjmenuju všechno to, co to, skrz co to musí koukat, tak je vám asi jasný jako aspoň částečně elektrikářům, když teda z fakulty informační technologií předpokládám, tak je vám asi jasný, že to bude strašně zarušený. V zásadě to bude dobrý strašně zarušený a za druhý to síto, o kterém koukáte, je tak strašně hrubý, tak je to jako kdybyste se koukali dovnitř sálu a koukali byste se klíčovou dírkou ještě přes máční sklo a mělo byste říct, kolik je vevnitř lidí, to prostě neřekáte. Poznáte, jestli je tam světlo nebo tma. V zásadě dost podobně vlastně je na tom i to povrchový, to standardní EEG. Nicméně, ale i tak, tím, že se to používá, to bych teďka kecala, ale řekně 30-40 let víc, si myslím. Samozřejmě dřív se to použilo se záznamovou jehličkou na papír. Teďka se to používá, takže to vykládáte vlastně na disk a projíždíte si to na monitoru. Nicméně, prostě už se na tom vystřílelo takové množství lidí, že prostě skutečně nějaká věda se na tom měla dát a spoustu informace se z toho bylo vydá taky. Nicméně je lepší si tam ty elektrody přidat. Je teda systém další 10-10, případně věc systémy 10-5 nebo Duke, což vlastně jenom hovoří o tom, jakým způsobem máte rozložený ty elektrody vlastně na tom skalpu jako takovým. Ten systém 10-10-10-5 už je v celku docela mámý, to jsou elektrody tak kolem těch 80-120. Teďka poslední dobou se velmi rozšiřuje systémy, který mají teda ještě 256 elektrod. A ten systém Duke, ten rozdíl mezi Dukem a tím 10-10 nebo 10-5 je v zásadě o tom, že o tom, jak máte skutečně rozložený ty elektrody na tom skalpu. Jo, ten systém 10-5 nebo 10-10 vlastně vychází z dělení úhlu oproti středu hlavy vlastně po nějakých sekcích, ale má takovou tu nevýhodu, že právě na těch krajních elektrodách je relativně hrubě pokrytej a uvnitř prostředka je právě zase to povětí daleko vyšší. Ten Duke vlastně tohle to řeší tak, že si dělá stejné oblasti, vlastně úplně ekvidistantní oblasti na celý hlavě. My tenhle ten systém máme vlastně necelý rok, teďka řekněme, že už jsme se s tím docela pohráli a docela už to začíná dávat i docela pěkný výsledky. Tohle je jenom ten název pro představu, jak to vypadá v těch ranějších začátcích právě těchto z těch mnoho elektrodových systémů.
to, co děláme, co máme teďka, my už máme docela pěknou čepici, která se prostě jako celá nasadí na hlavu, ale musí se teda každá ta jedna elektroda vodivě spojit s kránem, s tím sklápem. Krásný slide, proč hajdenzitní EEG, v zásadě dá se tady řešit inverzní úloha. Máte někdo představu o tom, co to je inverzní úloha? Slyšeli jste to někdy? Tak pro představu v zásadě jde vám o to, že vy byste v ideálním případě vy byste potřebovali monitorovat toho pacienta, potřebovali byste zjistit, co se mu děje u mě z hlavy, aniž byste do něj řízli. Jo, samozřejmě. No, tak v zásadě vychází se tady z takovýhle představy, že vlastně každý ten sumační potenciál, který se vám na té hlavě nějakým způsobem vybaví, tak je možný vymyslet takovou transformaci, aby dokázal ukázat, odkud skutečně ten dipol vyrazil, odkud bylo to první pole, který vlastně potom vlastně se projevilo do celé té hlavy. Bohužel všechny tyhle listy, nebo většina těchto systémů, nebo těchto z těch metod využívá hodně zjednodušení, dělá si z té hlavy jenom takovou polokouli nebo třeba někdy celou kouli, která má naprosto homogenní vlastnosti, což ve výsledku fakt není pravda. Ostatně slyšeli jste někdy omegu, magnetoencefalografii. V zásadě, když máme elektroencefalografii, což je ta zkrátka to EEG, teda kdy vlastně měříte elektrické pole mozku, tak ta magnetoencefalografie vlastně měří magnetické pole toho mozku. Jo, takže to je zase, máte takovouhle čepici a musí místo každý té elektrody, kterou máme tady, tak máte maličkou cívku a vlastně měříte ty naprosto maličkatý změny v magnetickém poli a děláte z toho teda potom signál, zase ten projev a snažíte se zrekonstruovat teda pomocí inverzní úlohy, teda tu inverzní úlohu. Jenom tak pro zajímavost, ten Mac jako je to moc hezká záležitost, nicméně neskutečně drahá, protože se tam chladí kapalný mélien, u toho musíte mít tam relativně hodně dobře odrušenou místnost, ve které to měříte. Nejbližší Mac k Praze je v Erlangenu. A to se byli podívat a vlastně říkali třeba, že jsou schopní detekovat vlak, který projede po nádraží zhruba asi 5 km od té místnosti, kde to mají. Tak jenom tak pro představu, vlastně jak maličký pole měříte v tom lidském mozku a vlastně co to je pak schopný nám všechno detekovat kolem. No. Tak. To jenom z té vaší otázce, teda, tak řekněme, to jsme se koukali na takovou tu funkční projevy, co se týče elektrického a magnetického pole, pak teda samozřejmě ještě existuje vlastně věci, které jsou navázané na magnetickou rezonanci jako na funkční magnetickou rezonanci, to ještě taky dojdem. Máme tady teda druhou část, vlastně když se snažíme vymyslet, jakým způsobem tomu pacientovi pomoct, tak v zásadě asi takým největším pomocníkem, největším lidským vynálezem je teda ta magnetická rezonance. Tady na tom obrázku vidíte vlastně tři snímky toho samého pacienta pořízený z té samé hlavy v té samé době, akorát vlastně pomocí jiného protokolu. Každý zobrazuje trošičku jinak, každý vlastně vytahuje kontrastně trošičku jiný typ tkáně, nicméně ta magnetická rezonance vlastně funguje na principu, že hodně silným magnetickým poli vlastně vychylujete molekuly vody, která potom, když se vrací do své původní polohy, tak vlastně je možný měřit vlastně změnu toho jsem se pustil trošku na tenky, ale to už nebudu úplně co zabíhat, ale řekněme, že to funguje, to je důležitý. My jsme se přesně bavili o chirurgické léčbě a o tom, jak funguje magnetická rezonance. Je vám na to něco nápadného na to svým snímku? Je tam něco špatně? Tak on tam nejde. No, je tam ten flag, bílej, přesně tak. Tak ten bílej efekt, to je z velkou pravděpodobností to, co je tam špatně. Jo, v tomhle případě, že pacient pravděpodobně má pozitivní nález na rezonanci. Jestli je to nádor nebo co to je, to vám nepovím, vlastně jsem radiolog, nicméně pro přiblížení té práce toho radiologa, vlastně ten kolikrát jede takhle řez po řezu,
s tou magnetickou rezonancí a zásadě vždycky srovnává pravou stranu vůči levý. Jo, s tím, že samozřejmě 100% shoda tam nikdy nebude, protože ty gyry a svulky jsou vždycky trošičku jiný. Ale v zásadě zkušený radiolog vlastně vždycky si tam dokáže najít nějakou změnu v těch dendritách a v zásadě ukázat na toho, co by mohlo být špatný. A ten motýl uprostřed, to je co? Ten motýl uprostřed, to je správně, ten tam má být. Kdyby se ho tam neměli, tak to by bylo jako relativně špatné. To je normální součást teda mozku, to tam patří, to je dobře. Jo. Tak. No, pak tady máme teda tu funkční magnetickou rezonanci. Zeptám se, byl jste někdo na funkční magnetické rezonanci třeba? Nebo vůbec na magnetické rezonanci? Asi kolega, že tam předpokládám, že taky vás tím trápili, přinejmenším, když vám hledali, jestli tam teda něco najdou nebo nenajdou. Zase ta funkční magnetická rezonance, zase je to jenom jiný protokol vlastně používání toho vychylování vlastně těch molekul vody, který máte v té tkání, a vlastně jste schopný, nebo ten protokol je schopný reagovat a ukázat na změnu množství okysličení krve vlastně v té tkání uvnitř toho těla. Takže vlastně vy si změříte nejdřív, jakým způsobem to vypadá, že pacient v klidu, pak mu dáte nějaký úkol vedle toho, vlastně všechny ty snímky mezi sebou odečtete a ono vám takhle vysvítí relativně pěkně ty oblasti, které byly během toho řešení toho úkolu, byly daleko víc prokrvení, měly daleko větší spotřebu kyslíku. A v zásadě z toho potom vycházela se ta teorie, že vám sám vysvítí ty oblasti, které se podívají na zpracování toho daného konkrétního úkolu. Pak tady máme další jednofotonovou magnetickou tomografii. To v zásadě už je trošičku podobný spíš na tu rentgenovou výpočetní tomografii, kde vlastně do pacienta vpravíte radiofarmakum. Ta zase na závislosti na prokrvení vlastně se vám usazuje do určitých oblastí v tom mozku, a pokud vlastně vymyslíte nějaký rozumný protokol, jako v tomhle případě takzvaný SISCOM, tak vlastně jste schopni získat vlastně velice pěkný obraz toho, kde v tomhle případě, kde vzniká ten záchvat. Tak to funguje tak, že vy si vlastně nejdřív uděláte mezizáchvatový obraz toho mozku, jakým způsobem je prokrvený vlastně celý mozek v době mezi záchvaty, a potom vlastně ten neurolog sedí u toho pacienta vlastně celý den a čeká na záchvat. Má docela takhle vlastně stříkačku a čeká, jakmile ten pacient začne ten záchvat mít, začne se rozbíhat, vlastně přesně definované množství se mu stříkne, vlastně co nejrychleji se musí stříknout do panely, a aby se dostalo vlastně, aby se to farmaku umístilo právě v tom místě, kde vzniká ten záchvat, kde je to největší prokrvení. V případě takové, řekněme, relativně fokálního pacienta, jako je ten tady, tak po tomto odečtení vlastně těch dvou obrazů vypadá takhle pěkně to krásně fokální možisko. Pak máme pozitronovou emisní tomografii, v zásadě je to dost podobný, akorát zase než, že by se vám vázalo to radiofarmakum, že by se vám vázalo na spotřebu kyslíku, tak se vám vlastně dostává vážená spotřebu cukru. Jo, v zásadě je to jenom jiný zobrazení, ale zase to dokáže ukazovat i oblasti, které třeba vyloženě žijou nebo třeba vyloženě nežijou. Jo, zase, že se vám rozsvítí celý mozek, ale pokud vám třeba temporální hlava vůbec nesvítí, z velkou pravděpodobností asi není vůbec aktivní a tam je nějakým způsobem třeba poškozená ta tkání. Magnetická rezonance a spektroskopie magnetické rezonanci je v zásadě takové zobecnění vlastně těch standardních protokolů té magnetické rezonanci.
U té magnetické rezonance vlastně vy nějakým způsobem excitujete, teda tím magnetickým šťouchem excitujete ty molekuly vody a potom vlastně měříte v závislosti na čase, měříte vlastně tu odezvu, jak se rychle se vám zpátky dokáží vrátit na to své původní místo. A spektroskopie v té magnetické rezonanci vlastně měří celou tu odezvu. A na základě toho, jak ta odezva je tvarovaná, tak na základě toho vlastně jste schopný i určit, jestli se jedná, řekněme, o tu zdravou tkáň, nebo jestli je to nějaký nádor, který je plný lipidů, nebo jestli je to prostě úplně, nebo třeba nekrotická tkáň, jako je to tady na tomhle tom obrázku. Jo, takže teďka znova k té otázce, co je tak jako nejlepší na to zobrazení. V zásadě všechno je takový nejlepší, všechno je to potřeba, všechno se to dělá, protože to prostě potřeba to udělat a je potřeba získat co nejvíc, řekněme, homogenních výsledků na to, aby se potom dalo rozhodnout, kam teda, kam to napíše, kam teda líznout. Další věc, která, řekněme, ještě tak je celku solidní vychytávka pro to měření, je takzvaný diffusion tensor imaging. Je to zase trošičku jiný protokol, právě té magnetické rezonance, který vlastně dokáže zobrazovat, dokáže ukazovat rozložení bílé hmoty v mozku. Takže vlastně krom toho, že doteďka jsme se spíš koukali na to, kde jsou ty jednotlivé neurony, kde vlastně může být třeba poškozená ta funkční tkáň, ta, která něco skutečně dělá, no tak ta bílá hmota je v zásadě to propojení s tím zbytkem těla, nebo i propojení uvnitř toho mozku, takže můžete mít klidně funkční část na jedné straně, ale pokud to nebude komunikovat s něčím jiným okolo, zase vám to taky k ničemu. Stejně tak, když plánujete tu resekci, že celou dobu se tady bavíme o tom, že plánujeme tu resekci, nebo že vůbec se snažíme vymyslet, kde toho pacienta říct, aby jsme mu pomohli, tak samozřejmě nemůžeme řezat úplně jen tak. Můžeme si taky koukat, aby jsme nepřerušili ty dráty, které vám prostě třeba z té motorické oblasti putují někam do té nohy, že když to přefiknete, on ta noha prostě fungovat už nikdy nebude. Tak, oblíbená část, měli jsme teda to EEG, který bylo to skalpový, a teďka vlastně, řekněme ještě až do teďka, to byly takové vyšetření, které v zásadě jsou relativně běžné. Jo, je to třeba až na tu rezonanci, která je relativně drahá, tak všechno ostatní si svým způsobem můžete opatřit i sami, můžete si to měřit na sobě, můžete si koupit za pár tisíc, můžete koupit EEG, můžete si na tom dělat i nějaký vlastní analýzy. U invazivního EEG už tomu tak není. V zásadě, jak název napovídá, jde o to, že my se budeme potřebovat podívat vyloženě hluboko do té tkáně a jít co nejblíž k té sýžrance zóně, tak, aby jsme prostě měli naprostou jistotu, že tam jdeme, že tam co je skutečně ty záchvaty vycházejí. Jaký pacient je indikován pro takovou monitoraci? Tak první řad je teda farmakorezistentní epilepsie, když měl reakci na nějaký farmaka, tak v zásadě není nějakýmkoliv způsobem metat a prostě se na něj vystřídá nějaké množství léků a potom teprve, když nic nezabere, tak vlastně je indikovaný pro tohle. V zásadě kdykoliv máme nějaké pochybnosti z těch zobrazovacích metod, třeba nemáme pacienta, který by byl jasně fokální, že by měl prostě jednoduchý malý nádor na jedné straně mozku a nikde nic jiného, ani na syskomu, ani na PETu, nikde nic by jiného nesvítilo, tak v zásadě pak už bychom šli na jistotu a nebyl by problém. Takže multifokální pacienti nebo případně pacienti, kteří nemají jasnou lokalizaci plektogenní zóny. Asi když jsem s tím projektem začínal, tak jsme si narazili rovnou na pacienta, který byl takzvaně MR negativní. On měl záchvaty, měl generalizovaný záchvaty, ale na rezonanci prostě, ať se koukal radiolog, jak se koukal, vlastně nenašel vůbec nic. Jo, takže i třeba takovýhle pacienti. No a jak to potom vypadá? Vypadá to tak, že vlastně máme dva takové typy elektrod. Teď nechám kolovat, kdybych já tady se vrátil, je teda musím teďka říct. Ta typy elektrod, jedný je takzvaně saturální, to jsou takový pásky, já to ještě ukazoval pak na tom monitoru, nebo případně takový gate, anebo hloubkový, to jsou takový písky, na kterých jsou takový kontakty. Nechám kolovat.
zásadě to vypadá tak, že v té dlouhodobé monitorace, že pacient, který je tohle teda indikován, tak v zásadě pomocí semiologie, pomocí těch zobrazovacích technik, pomocí on pošlo ještě tady modílky mozku, ať tak jak máte představu, jak to vůbec vypadá, o čem se tady bavíme, když člověk má dostatkový pásek, to je v měřítku, jenom to vždycky musím připomenout, ještě k tomu to modílky mozku a tam to nemá, že to trošku větší. Takže ten pacient, který je monitorován teda a indikován tu dlouhodobou monitoraci, tak v zásadě to vypadá tak, že poté se vytěží úplně všechny ty zobrazovací techniky, které možný, tak aby jsme věděli, na kterou stranu jí, do kterého hlavu jí, jak to pojí, tak dále. Tak v ten okamžik se vlastně naplánuje ta monitorace, koukne se na to, kde jsou cévy, kde jsou pyramidové dráhy, kde je vlastně ta bílá tkáň, tak aby jsme něco nemohli. V ten okamžik vlastně máme tu jednu variantu těch hloubkových elektrod nebo tu variantu těch subdurálních elektrod. Ty pak budou na dalším obrázku, tam ještě něco řeknu. V zásadě poté, co ten pacient je naimplantován, tak je 7 až 10 dní, ale měli jsme třeba i 14 dní monitorovaného pacienta, kdy vlastně jenom má zafačovaný, takhle z něj kouká kabelový spazek, ten vede vlastně do zaujímavého zařízení a je sledovaný normálně při vědomí, je na svém pokoji, chodí se na záchod, chodí se na jíst a tak dále. V zásadě všechno k tomu, aby jsme chytili záchvat. Aspoň jeden, samozřejmě v ideálním případě nějaký statistický vzorek, tak aby se dalo rozhodovat. Jo, když pacient bude mít jeden jediný záchvat, tak na základě toho prostě se rozhodovat, jestli to tam teda fikneme nebo nefikneme, je v zásadě relativně obtížný. Někdy, třeba i v zásadě dělá se to po každý, a je vlastně, když máme tu monitorační jednotku, měříme tu elektrickou aktivitu, která jde zevnitř ven, tak vlastně dá se přepnout ty zesilovače, otočit je na druhou stranu a svým způsobem zkoušet, co to udělá, když tam vystimulujeme zase na druhou stranu. Jo. Tím se dá jak monitorovat vlastně, kde máte ty funkční oblasti, vlastně, když máte takhle pacienta, který to má na své hlavě a máte zase třeba v tím oblíbený motorický kůře, do toho cvaknete a vlastně on začne takhle hejbat rukou, on někdy vlastně vůbec chtěl, že ho vlastně ovládáte tímhle s tím způsobem. Stejně tak třeba v čichový, chuťový aury a tak dále, nebo se samozřejmě dá i vystimulovat ten záchvat. Jo, pokud už je neurolog zoufalej, nebo ten neurologický tým je zoufalej a nemůže vlastně chytit za žádnou cenu zachytit žádný záchvat, tak vlastně si ho může i třeba vystimulovat. No, prostě když už teda nic nejde spontánně, tak si tam prostě cvrkneme a ten záchvat přijde sám. A pak teda po těch 10 dnech nebo 14 dnech, tak v případě třeba dětské neurologie, se kterou spolupracujeme, takhle se tam se operuje v zásadě hnedka, v případě tý dospělý nám se to ještě odkládá a vlastně čeká se na další vyšetření, tak aby se to dalo nějakým způsobem potom víc. Tak, jak to vypadá při té implantaci vlastně při těch hloubkových elektrod, takže ty se tam máte, co jsou takové ty dlouhé tyčky, tak v zásadě potom ten pacient, naimplantovaný pacient vypadá takovýmhle způsobem skutečně hloubkově, on se vlastně navrtá to místo, že jsem tady měl takový řešidlo, on je takový, jak když nosím na ty přednášky, on je taky hodně zvohybaný, nicméně vlastně vy, když si tam připravíte ty děti, tak je potřeba si tam takový udělat trošičku místo, vlastně píkne se tam takovýhle šídlo, vytáhne se to a místo něj se tam strčí ta elektroda a potom vlastně ten zavadeč se dá pryč a zůstane tam vlastně jenom ta část té elektrody. Pacient potom ve výsledku vypadá tak jako na tom pravém obrázku, kdy teda v hloubce pohledem rentgenu vlastně máme umístění ty elektrody. Jak to vypadá u těch subdurálních elektrod? No to je v zásadě, co jsem tam taky nechal v tom jednom pytličku, byla taková dečka, která na sobě měla 64 elektrod, tak to v zásadě vypadá tak jako ten obrázek vpravo dole, nebo případně ten rentgenový obrázek, co je hnedka vedle. U té kvantikografie, ta řekněme už se pomalu od ní pouští, protože ten zásah je
trošičku rozsáhlejší, že jsem už podobná to ten hlavní obrázek s tím dronem, takže mám asi jasný proč. Nicméně další věc je těma hloubkovýma elektronama, těma stereotaktickými elektronama jste schopný vlastně daleko líp zacílit to ložisko. Jo, daleko nastrkáte se tam těch elektrod víc a vlastně dostane to váš co nejblíž vlastně k tomu, k těm vlastně, který vás zajímají. Ty kortikografie, tam je to v zásadě spíš povrchová záležitost. Tak. Jo, vidíte. To je teda umýho slajdu, nicméně takhle to vypadá třeba na tom dětském oddělení. To se opět, ty, kteří se koukali minulý týden na tu prezentaci v televizi, co bylo, by v zásadě viděli z toho pokoje tam trošičku víc, nicméně takhle je to zase z té dětské. Tohle bych odhadoval, že náš sedmiletý pacient nebo sedmiletý v době té monitorace. V zásadě to vypadá, když je tam prostě leží na té postýlce, je celou dobu na videomonitoraci, to znamená, má se 24/7 teda a v zásadě se čeká na ten výskyt toho záchvatu jako takového. Samozřejmě, když není záchvat, tak se spokojíme s tím tady ptání aktivitou, kterou potom můžeme nějakým způsobem analyzovat. Pak teda máme ještě nějaké povídání té stimulace, ale tam bych to tak úplně do toho moc nezabíhal. Tak, když se podíváme, jak vlastně mám takový hodně nahuštěný slide, vlastně představu o tom, jak to v tom signálu může vypadat. To, co tam vidíte, ty zelený šťouchy, v zásadě jsou takzvané interiktální epileptiformní výboje. Jsou to takový, skoro to vypadá jak EKG, když si někdo řekl, ano, skoro to tak vypadá, ale není to EKG. Je to takový šťouch, který vlastně vystřelí ta neuronová populace, potom se chvilku zatahuje, to takový ostrý šťouch, a zatím následná pomalejší vlna. Je to věc, kterou mám na vsadě každý epileptik, takřka každý epileptik to prostě má v sobě. Takovýmhle způsobem se může projevovat jak ta seizure zóna, tak se tím může projevovat i ta protrakční zóna, která je kolem. Další takový grafoelement, který se tam snažíme chytit, je takzvaná vysokofrekvenční oscilace. Ti z vás, kteří mají co dočinění s vysokofrekvenční radioelektronikou, tak tady se vůbec nebavíme o žádných gigahercích nic, tady se všechno bavíme tak řádově do jednotek, dvojek, trojek, kiloherců, víc ne. Jo. Skutečně tam ty frekvence nejsou zase až tak vysoký, nicméně energeticky jsou tam tyhle ty malé prsty těch vysokofrekvenčních oscilací. Je strašně těžký je tam kolikrát najít a hlavně být dostatečně senzitivní a specifický. Dobře, na jedné straně nalevo máme tu mezizáchvatovou aktivitu, pak to červeně označené, jakým způsobem to teda vypadá během toho záchvatu, že tam je nějaká lafa, je tam nějaký utlumení toho signálu a potom vlastně rozjetí do nějakých repetitivních výbojů, který vlastně kolikrát o tom mají ten klinický korelát, kde vlastně ten pacient tam skutečně sebou hází a jde relativně v pravidelném rytmu. Zase, když si dáte vedle sebe to video a takovýhle ty výboje, tak v zásadě vidíte, že je to skutečně jako velmi dobře sedí. Vlastně to je to, když se nám stísí žrance zóny a bude si iritační zóny, se propaguje ta aktivita do té senzor symptomatické zóny. A pak teda máme zase nějaký stav po záchvatu. V tom záchvatu ostatně v zásadě tam dojde k relativně velkému utlumení té aktivity, jenom co si budeme totiž povídat. V zásadě občas někdo přijde s takovou otázkou, jako no, proč to vlastně vůbec vadí ty záchvaty. Teďka, jestli bych se tam teda kolegy zeptal, jestli mi na to měl odpověď. Jako, jestli si teda ještě pamatuje, kdy teda záchvatovala, co vadilo vám to. Trochu unavení občas, ne? No, předpokládám, že jste i unavený, že jo? Byl jste hodně unavený po tom záchodu. No, unavený potom a pár dnů mě stalo, že jsem se někde pomlátil. No, přesně
přesně tak, jo. Ono hlavně třeba, že ještě a ne, jestli jste to měl úplně od malička, nebo jenom nějak kolem těch 18 jste říkal. Kolem 18. No, tak si představte třeba, že jako máme pacienty, který se v zásadě narodí a řekněme do prvního roku nebo prvních dvou let života, vlastně už jim v hlavě je něco takového patologického, což tam vůbec nemá být. V zásadě strašně to vadí vůbec tomu přirozenému vývoji toho mozku. No, takže nejen to, že se teda můžete probudit někde, kde vůbec nechápete, kde jste se tam objevil a jste trošičku jako pomlácený, ono vám to v zásadě může velmi solidně snižovat vůbec výkonnost, jo? A to jako nejen fyzickou, ale i hlavně psychickou, že vám potom nějaký kognitivní deficity a vlastně přicházet o vlastně schopnosti, inteligenci a tak dále. Takže, to se jenom teďka trošičku odbočil, jenom tak napadlo, když jsem koukal na ten slide. Co je tady ta věc? V zásadě, když vy máte ten mluvy, když tady kolega třeba měl ten záchvat, tak v zásadě v ten okamžik skutečně všechno, celá ta populace těch neuronů nebo vůbec toho mozku, to tam střílí prostě z jedné strany, z druhé strany a v zásadě se vybije veškerou svoji vlastně energii, kterou má vlastně schovanou na to, aby vůbec dokázal nějakým způsobem fungovat, protože potom vlastně pacient jako mnohdy přejde i do toho stavu, kde je vlastně totálně vyčerpaný a přitom vlastně třeba fyzicky nic nedělal. Tak, protože já v zásadě jsem z felu původem a s medicínou toho nemám zase tak moc společného, ale řekněme těch posledních pět let na tomhle tom projektu, tak máme tady trošičku i ten technický pohled na věc. V zásadě před těma pěti lety jsme k tomu projektu přišli tak, vlastně když jsme se špičkovali s jednou doktorantkou právě na dětské neurologii, kdy teda jsem jako navrhoval, že by bylo možné teda udělat nějaké automatické analýzy, až to skončilo takovým tím nařčením, jako tak si to zkus, když jsi tak chytrý. Takže jsme si to zkusili, my jsme byli tak chytrý a v zásadě udělali jsme relativně dobře a relativně solidní mezioborovou spolupráci. Co je tou revizou, co vlastně my tady můžeme dodat, je, že v zásadě uděláme si nějaké automatické zpracování toho signálu a v zásadě v ten okamžik nás zase tak moc nezajímá, jestli zpracováváme denní nebo týdenní nebo jedně i roční záznam, nebo což samozřejmě nikdo nenahrává. Tady jenom pro srovnání, když klinik srovnává, teda, nebo když měří, pardon, když hodnotí to EEG, tak v zásadě na jednu minutu toho záznamu potřebuje zhruba hodinu na to, aby tam skutečně popsal úplně všechny fenomény, které tam můžou vzniknout. Další věc, o co se snažili úplně nejvíc, bylo co nejvíc objektivizovat vlastně veškerý nálezy, to znamená kvantifikovat skutečně, kolik těch vývojů tam je, neříkat hodně nebo málo, ale říct prostě přesné číslo, je tam takovýhle spike rate, nebo je tam jiný spike rate. V zásadě, co děláme na té mezizáchvatových záznamech je teda detekce těch interiktálních epileptiformních vývojů, což jsou teda ty spiky s tou pomalou vlnou, potom ty vysokofrekventní oscilace nebo takzvaný repetitivní vývoje, což je vlastně hodně těch spiků za sebou. Další věc je, pokoušíme se teda o vlastně popis vlastně funkční organizace celé té sítě. Teďka mě napadlo, jestli z toho FITu nemáte, jste určitě měl nějakou teorii grafu třeba. Něco teorie grafu? Kdo měl teorie grafu? Vítečně, to vám tady vůbec nemusím k tomu externě moc říkat. Přišlo vám to zábavný tenhle předmět? No dobře, přišlo vám to k něčemu? To je dobře, protože třeba k tomuhle se to dá použít. No, jenom tak jako pro představu, že vlastně vy máte spoustu dál, víte, že máte přesně umístění teda těch elektrod, ať už těch invazivních nebo třeba těch skalpových, a ty mezi sebou nějakým způsobem interagujou. Jo. Ale neinteragujou takovým tím způsobem, že byste viděli, jak prostě pošťárně se nese dopis prostě z jedné elektrody do druhé. Ale máte prostě nějaké statistické závislosti, na to můžete používat statistický ukazatel. A teprve z toho vlastně jste schopni přemýšlet o tom, co tam skutečně jsou. A popisovat to třeba pomocí mě z teorie grafu, jako jsou globální konektivity a lokální konektivity a tak dále.
ano, to zase odbíhám trošičku. Tak, jak vypadá teda takový ten interdiktální výboj? V zásadě jeho incidence může být tak klidně jedna, klidně až 100 za minutu. Právě proto kvantifikaci v zásadě dělali jsme teda ten náš detektor. V zásadě i proto, že ta teorie k tomu vlastně hovoří, takže tam, kde je vysoká četnost, tak tam s velkou pravděpodobností bude elektrogenní zóna. Když si to pak promítneme, jak to může třeba vypadat na takovém modílku, tak tohle má zrovna jednoho pacienta, který je to teda meziálně monitorovaný, to znamená mezi ty hemisféry, kde se tam byl a potom takhle na tu stranu nad tím motorickým vortexem. V zásadě u každý automatický detekce máte proti sobě dva ukazatele. Máte citlivost a chybovost, nebo též citlivost. Máte citlivost a chybovost, nebo též senzitivita, to je jiný slovo, citlivost a specificita. Slyšeli jste to někdy? Tyhle dva ukazatele jdou proti sobě. Jo, v zásadě těžko prostě se dostat někde tak, abyste ty ukazatele měli oba dva co nejvíc, ale nicméně snažíte se o to. Pro představu teda jenom tak, v zásadě, jak když se podíváte ještě zpátky na tenhle ten obrázek, tak vlastně to, co tady teda, možná tady teďka mluvím, tak je práce mého kolegy Radka Jenči, který tady teďka teda není někde na výletě, nicméně byl v úvodu té přednášky taky zmíněný. V zásadě, když si uděláte teda nějaký kvantizační pohled na to, vlastně, kde všude ty výboje jsou, tak to může vypadat tak jako na tom obrázku. Řekl bych prostě ta nejvíc červená nebo až bílá oblast, že tam bude prostě největší aktivita. Nicméně kolega šel ještě dál a vlastně použil analýzu PCA, Principal Component Analysis. Slyšeli jste to někdy? Statistická metoda, jak vlastně si řekněme pomoct a zhromady dát vlastně vyselektovat vlastně oblasti, ale populace, které mají něco společného. Tak je tomu ještě protiklad Independent Component Analysis, ale v zásadě se chci jenom ukázat na to, že pokud se tady o tom někdy náhodou učíte, tak zase má to smysl, nebo dá se to použít. Nicméně dokáže to potom vypadat tak, že to vlastně za 24 hodin nadetekovalo 10/6 událostí a rozstřídilo je to vzhledem teda k nějaké teda mapě na tomhle daném konkrétním pacientovi do několika zvláštních populací. Takže potom vlastně, když jsme řekněme ze začátku byli schopni našim doktorům říct na otázku, tak odkud to nejvíc střídí, tak jsme řekli, jo, střídí to asi takovýmhle způsobem, tak najednou vlastně pomocí takovýhle analýzy vlastně se schopní i rozstřídit vlastně a kvantifikovat jednotlivý klastry, jednotlivý populace, které tam můžou vzniknout. Takže řekněme, že nejvíc je ten klastr 1, 25% všech výbojů, klastr 2, klastr 3 a tak dále. Tak, u toho popisu vlastně multivariantní analýzy, právě u toho popisu pomocí teda těch sítí se tady bavíme, vlastně tvoříme nebo snažíme se popsat ten signál pomocí matic connectivity, snažit se popsat tam kauzální vztahy v tom EEG, vždycky na nějakém časovém úseku, na nějakém okně, vlastně koukat statistickou závislost, jestli to jedno okno, respektive napříč všechny okna, napříč všechny kanály, mezi všemi kanálami, jestli tam neexistují skutečně nějaký vztahy. Pokud ano, tak vlastně naučíme na to nějaký klasifikátor, ten klasifikátor se naučí, jak to vypadá před tím samotným záchvatem a potom vlastně dokáže vizualizovat tu samotnou progresi a tu samotnou vlastně překonfigurování té sítě jako takový. V zásadě tak to máme jako animaci, ale co je pak zajímavé, vlastně, jak to vypadá asi od toho našeho úvodního pacienta, kdy vlastně teďka v zásadě někde relativně hluboké struktuře vlastně dochází k veliké změně vlastně toho té matice konektivity, která se dá právě vizualizovat takovýmhle způsobem do už skoregistrovaného obrázku, kde teda měl tenhle ten
mladý pán vlastně v sobě zapíchnutý ty hloubkový elektrody, který jste tady viděli, a se takhle potom vypadá ta vizualizace do té oblasti, kde se pak skutečně nesekovalo. Vlastně základ skončil, povolil, že pacient leží, odpočívá. Vlastně když se tam neděje nic významného. Pokud se vlastně vrátím teda k tomu projektu, že vlastně jsme zhruba těch 5 let tady se snažili něco vymyslet a snažili se mluvit na nějakou řečí čísel, tak jenom taková dobrá rada, kdyby vás někdy napadlo dělat něco podobného, nebo byste s náma třeba chtěli spolupracovat, tak v zásadě největší část úspěchu při spolupráci s doktorama je umět jim to zobrazit tak, aby tomu rozuměli. No, takže na první pohled si řeknete, že si to můžeme udělat nějakého schematického prostě grafu nebo prostě nějakých čísel a tak dále. Ano, můžeme, ale prostě nikomu to nic moc neřekne, že to prostě potřebujeme. V zásadě to, že jsme se stali součástí toho vyšetřovacího protokolu na té motorské neurologii, tak je právě i díky tomu, vlastně, že zobrazujeme ty výsledky těch našich analýz právě do toho, do čeho oni jsou zvyklí. Nicméně tak se dá tam s tím dělat ještě jako relativně dost čachem. Tak, řekněme, pacienta jsme teda diagnostikovali, respektive neurologové ho diagnostikovali. Ta naše tady technická část, který teda jsem taky, tak taky přišla s tou trošku domína, no a teďka je to potřeba vyříznout. Takže jak to vypadá? V zásadě nejdůležitější věc na tom sále, no ale tam těch nejdůležitějších věcí na tom sále je strašně moc, ale jedna z těch nejdůležitějších věcí na tom sále je takzvaná stereonavigace. Jo, jedná se o dvě infrakamery, to je tam vlastně na tom levém obrázku, která vlastně celou dobu musí koukat na tu pacientovu hlavu a vlastně tady, když se koukáte vedle, tak tady tohle, nevím, jestli to dostatečně vidět třeba z těch zadních pozic, tak jsou vlastně 3 odrazní kuličky přesně definované vzdálenosti a smontované s tím rámem, který vlastně drží toho pacienta s těma hrotnama, který vlastně drží zafixovanou tu jeho lebku. V zásadě to je tam z toho důvodu, aby kdykoliv hnete s tou kamerou, tak vlastně furt jste schopný přesně vědět, kde ta hlava je a furt vždycky víte, v jakém vztahu ta kamera za den té hlavy je. A stane tak potom, můžete vlastně použít i tohle ukazovátko, já jsem tady vidím zase vedle, který má taky na sobě jasně definovaný kuličky, vlastně to je rozmístění, tak abyste si byli vlastně schopný zjistit, kde přesně ta hlava je, kde, jaký má tvar ta hlava, kde má oči, kde má uši. V zásadě hodněkrát se třeba kolik historie vzhledem vlastně k nosu, k kořenu nosu a ušním bolcům a tak dále. Řekněme, strašně důležitá věc. Nemusím tam ještě jeden slide, nicméně nevadí. Takzvaná kraniotomie, že jo, potřebujete se tam nějakým způsobem dostat, takže to vypadá takhle. Na tom sále vypadá tak, že tam máte minimálně 2 minuty, že ten jeden vlastně dělá tu přípravu, vlastně když tam ráno přijde třeba na sebo na tu operaci, tak vlastně není, pacient je totálně povolen, pak se vlastně očistí celá ta oblast, registruje, připraví se to na stará, že ostatně pořád je vidět ten trojúhelník, který tam je, tak připraví se ten rám, nařízne se teda ten skal, sundá se kůže, vezme se teda taková lepilka, vlastně se vyřízne celá ta kost, dá se pryč, pustíme se to se kůře a vlastně může pokračovat dál ta operace. Nicméně ještě předtím, než vůbec začneme do něčeho řezat, nebo než se začne do něčeho řezat, tak je potřeba zkontrolovat vlastně, jestli jsme skutečně na správném místě. Vlastně k tomu máme tu navigaci a to ukazovátko, takže vlastně dá se tam vymezit,
vlastně ta oblast, kde vůbec se nacházíme. Ostatně bez té navigace by se tam asi těžko dalo pracovat. Když si to zkusíte představit, jak ten mozek vypadá, tak tam nejsou prostě orientační body. Jo, a zbytek máte se v té hlavě, máte vždycky stejným způsobem totálně zakrytý a za chvilku je z toho prostě všude taková černá a motá, kde vlastně stejně netušíte úplně, jak pořádně jste. Samozřejmě dáte nevrchy, ruka nebo rok, jako to tušej. Ostatní to tam jsou. Nicméně vlastně, když tam chodíme a koukáme na nějakém kusem práce, tak bez té navigace by to moc nešlo. Nicméně budíš, máme teda připraveného pacienta, máme sundanou tenduru, koukáme na ten mozek a chystáme se teda k nějakému zákroku. Pokud třeba děláme v blízkosti motoriky, asi by bylo fajn se vlastně podívat i v závislosti teda toho vizuálního pohledu a nejen vlastně té navigace, skutečně zjistit, v jaké oblasti jsme a jestli náhodou nebudeme řezat někde, kde je něco funkčního. Jo, že jedna věc je sice, že funkční magnetická rezonance nám tam něco rozsvítila, ale její přesnost je taky plus minus centimetr. Jo, a skutečně pak to tam říznete a už nikdy není cesty zpět. Takže vlastně to, co tam je na tom prostředním obrázku, to je stimulátor. To není nic jiného než dvě kuličky z ušlechtilého kovu, se kterým prostě definovaným pulzem vlastně stimulujeme tu tkáň. A pokud je to ta oblast, která odpovídá skutečně třeba té motorice nebo čemukoliv jinému, tak potom se dá měřit odezva v tom případě obrázku vlevo nahoře nebo vlevo dole, tak odezva potom do toho svalu. Jo, my vlastně vybudíme, ten sval se zatne a vlastně je měřitelný potenciál, to je ten obrázek vpravo dole. Vlastně skutečně to, že tam ta odezva je, že se tam skutečně střelí. Jo. Pak máme, to je v případě té motoriky, to je to docela jednoduchý vysledovat, protože se prostě skutečně nějakým způsobem hejbe. No ale co v takovém případě, když operujete v blízkosti řečových funkcí? Jo, možná jste někdy slyšeli, že člověk má dvě centra, většinou to bývá na levé straně Brokovo a Wernickeho centrum, který vlastně si spolu povídají a vlastně tvoří nebo umožňují vám porozumět řeči a vůbec tvořit třeba nějaký věty a vůbec si to dál nějakým způsobem dohromady. Mezi tím je to propojení fasciklem arcuatus, který vlastně, když ho poškodíte, tak ty centra se přestanou povídat a vlastně nejste schopni porozumět větám, nejste schopni vytvořit žádnou větu. My jsme pacientku, ostatně ta tady bude potom zobrazená na videu, která měla mezi těma dvouma oblastma kavernou, což byla taková malformace cévní a ta tlačila kolem na tu okolní tkáň a právě způsobovala ty záchvaty. Přesně předtím, než se teda ten kavernom vlastně nejste rozhodli pro tu resekci, tak bylo potřeba zjistit, jestli náhodou prostě tam okolí není náhodou nějakým způsobem tkáň, kterou když porušíme, tak by se třeba pokud porušil ten svazek anebo jedno nebo druhý centrum. Vlastně, jak by se to dalo udělat jinak, ono se tam napsané, jaká vás nebudu zkoušet. Zase bylo potřeba toho pacienta během té operace zbudit a stimulovat ho a během té doby vlastně se ptát na něco, dát mu řadu nějakých testů, ať počítá čísla, ať kouká na obrázky, pojmenovává obrázky, ať nějakým způsobem komunikuje tam prostě se svojí psycholožkou a během toho vlastně ten neurochirurg vlastně chodí s těma kuličkama a v zásadě tam hraje takový backsesol a vlastně hledá tu oblast, do které smí a do které nesmí nic rozhodnout. Potom to prakticky to na tom stále vypadá takhle, že je teda relativně problém toho pacienta docela zbudit, takže věci, které jsou skutečně hodně komplexní, jak na tom stále, tak vůbec i v té přípravě, tak třeba i taková anestezioložka vlastně má fakt veliký problém na to vlastně připravit toho pacienta tak, aby že ho za první nic necítil, aby se neškůval nebo nedělal prostě nějaký zmatky během té přípravy toho té operace, ale zároveň zase, aby šel zbudit během té operace. A to potom vypadá, že on tam na jednom konci, tam kde na jednom konci vlastně tam takhle ten nervek vlastně připravuje ty stimulační stripy, ty
pásky, co taky viděli tady. A vlastně se připravili na to, že za první se tady vlastně provádí taková online monitorace EEG. To je vlastně ještě ten neurolog, který tam to vlastně hodnotí, jestli skutečně je všechno v pořádku a podle předpokladu. Tak zároveň myslím si, že by to tady mělo být, jo, když už teda má ten stimulátor, jo, a vlastně hraje to PXSO, když to píská, tak stimuluje. To určitě ne, ale prostě vůbec, že nebyla schopná vůbec složit dohromady tu větu a nebo nebyla schopná dát dohromady vůbec si slovo tak, jak jdou za sebou. Na řadě už je samotná resekce, ještě jakým způsobem to vypadá, teda v zásadě asi ty nejdůležitější vlastně nástroje jsou ultrazvuková odsávačka, případně bipolární kauter. Pro stavení, gevácení. Já vám ukážu, jakým způsobem to vypadá. Zase je tam relativní klid, máme tam toho neurochirurga, který pod mikroskopem vlastně se tam teda šťourá vlastně v tom mozku a vlastně odsává tu špatnou tkáň a staví veškerý krvácení, který tam jsou. Tady jenom si rovnou, no to takhle vypadá docela jako brnkačka, ale uvědomte si, že vlastně to jsou furt věci, které by třeba před 10 lety, dobře před 10 lety už možná, ale třeba před 15 lety, jako by vůbec nebylo možné takovýhle operace vůbec provádět, už jenom kvůli tomu, že byste neměli tampony třeba na zastavování krvácení, který vlastně pomáhají tomu hojení, protože přece jenom ta rána je tam kolikrát docela veliká. Tak teďka asi trošičku ulevíme, co se týče obrázků. Takže kdyby se vám náhodou někomu dělalo blbě, tady mám cukr, já už to mám vyzkoušený, náhodou se někomu dělá blbě, tak tady mám sebou pětíček cukru, on se ho dá a všechno se dobře. Nicméně, možná ty zvídavější z vás, nebo ty, kteří prostě rádi do věcí šťourají, tak vám zase napadlo, že přece jenom když někomu stimulujeme takhle teda ten mozek a vlastně pouštíme tam nějaký proudy, který kolikrát jsou, aspoň teda podle těch ukazatelů vypadají, že jsou strašně vysoký, jo, že tam to vlastně podle toho ukazatele, který je na tom přístroji, tak tam kolikrát se tam dá třeba stimulovat i 100 mA. Jo, teď doufám, že ty z vás, který si z elektroniky něco pamatují, tak jsou trošičku škubli, protože to je skutečně obrovský proud, který vlastně by správně měl člověka zabít. Jo, ale tady jde o to, že stimuluje to na hodně maličký oblasti a nemáte úplně skoro definovaný vlastně to okolí. Jo, a kolikrát tam máte spoustu fyziologického roztoku kolem, kde vlastně většina té energie se vám stejně uzavře někudy jindy, než aby prošla tou tkání, kde to není zase tak, není tak nedobrý. Nicméně kolega přišel s relativně solidním nápadem, který se okamžitě ujal, a to využít vlastně tady na katedře měření na felu máme density Full HDčkou termokameru, tak vlastně proč nenatočit si to, jakým způsobem vlastně se chová ta tkáň, jakým způsobem se vlastně ohřívá během toho probrovýho šťouku, který tam vlastně dostává. A v zásadě ukázalo se, že to dává docela pěkný výsledky, které jsou dokonce i viditelné, takže vlastně, když máme nějaký strip, vlastně tam vidíte, jak se to krásně ohřívá. Podle všeho to tam není nic
tak jako zásadního, ta teplota tam vyskáče třeba na 38 stupňů. A je to takový lokální ohřev, jak se přestane stimulovat, tak to zmizíte. A na to děláme takovou vědu, která doufám bude koordinovaná nějakým dostatečně impaktovaným článkem. A potom vlastně, to jsme se bavili o stimulátoru, teda teďka při té vypulární elektrokoagulaci, při tom vlastně řezání, tak vlastně tady se k tomu přišlo tak, že vlastně máte ten kauter, to jsou vlastně dvě elektrody, máte tam relativně tenký a je tam relativně vysokofrekvenční proud, který vlastně má tak vysokou intenzitu vlastně v tom místě těch spojů, že dokáže poškozovat ty buňky a zároveň dokáže jakoby zatavit, takže ona tam pak vlastně nedochází k tomu krvácení. A teď ty neurochirurgové vlastně se dají rozdělit vlastně na dvě sorty. Jedna ta, která prostě si to skutečně ladí tak, aby toho pacienta naprosto minimálně zatěžovala, a ta druhá sorta, tím se samozřejmě nechci dotknout žádného neurochirurga, ale prostě když spěchá nebo je nějaký průšvih, je potřeba to co nejrychleji vlastně uzavřít, tak prostě a potřebuje to rychle odřezat, tak si to kolikrát prostě otočí úplně na plný výkon a zase je to tam řeže, jak mu to přijde pod rukou. Zásadně nikde ještě neexistoval, nebo vypadá to, že nikde neexistoval žádný skutečně jako ověřený postup, který by ukazoval, co se tam ve skutečnosti děje s těma teplotama kolem jedné rány. Jo, tak vlastně tady máme jenom sekvenci, jak to vypadá, když vlastně ten úplně vlevo vidíte oteplení na plochu při použití teda nastavení té elektrokoagulace. Teďka bych kecal, že nevím, jaké je to jednotkách, jo, řekněme, je to maximální, to, co se tam dá nastavit, je prostě 20, minimálně, co je tam 0. Takže relativně větší intenzit, je to potom relativně vysoká oblast teda toho zahřátí. Vlastně tam na tom obrázku číslo 16, tak jasně vidíte, když je vedle, jak to vypadá, když je vedle céla, která prostě to teplo relativně rychle i vlastně tam se dostává pryč. To je takový projekt, aby se dalo ukázat, že prostě do toho téhle vědy může prostě vstoupit kdokoliv, kdo má nějaký rozumný nápad na to, aby se s tím dal nějakým způsobem hrát. Tak, teďka na chvilečku přeruším přednášku jenom. Když by se tady nepodařilo se to volit. Úplně všecko. A dal bych pomalu prostor pro dotazy. Doufám, se mi podaří zodpovědět. Nicméně tady nechám svítit ještě. Tenhle ten slide jsem tady chtěl nechat svítit. Že jak jsem doufal, tak vlastně tahle přednáška bude i vlastně vám dávat prostor k tomu, abyste měli třeba zájem se na tomhle nějakým způsobem podílet, tak abyste mě pak třeba neváhali oslovit a třeba se do toho projektu nějakým způsobem teda zapojili. Takže prostor pro dotazy, jestli vás tam něco zajímá k tomu, co tam bylo všechno. A jenom ještě ti do toho trošku vlezu. Takže asi jste si všimli, že tam jde o zpracování statistických údajů a taky jste si všimli, že to zpracování není rychlý, takže pokud je tady někdo z oboru, který se zabývá big data a podobně od pana Kojedíka, tak myslím si, že tady máte asi lepší příležitost využít své schopnosti než pro komerční banku a jiné podobné subjekty. Tady asi pomůžete světu mnohem více. To záleží. Jestli chcete dělat vaše věci jako pro peníze a málo pracovat, tak tohle není zrovna ten hodný obor. Tady budete hodně pracovat a dostanete za to málo peněz. Já jsem přesně potřeba slyšet. Potom ta věda je vždycky tady v České republice. Tohle já jsem myslím úplně, že jako je i ta věda. Je to docela spoustu jako praktických věcí. Ostatně mě na tomhle tom projektu nejvíc jako baví to, že se dělá na konkrétních pacientech, na skutečných pacientech a na skutečných případech. A v zásadě, jak jsem tam zmiňoval, že ta monitorace trvá týden, tak skutečně trvá týden a vy ty data dostanete třeba druhý, třetí den té monitorace
A pátý až šestý den už musíte mít výsledky, protože na závěr té monitorace se bude řezat. A v zásadě máte dost limitovaný čas na to vůbec se prodostat neuvěřitelným množstvím dat. A v zásadě máte ani ne do týdne, vlastně máte i tu zpětnou vazbu, jestli s váma ty neurologové souhlasí, nebo jestli s váma nesouhlasí, jestli vy dokážete přesvědčit o tom, že to, co jste tam našli, je skutečně nějaký, že má nějaký význam, a, nebo ne. Takže řekněme, to je taková ta výzva, která prostě je tady u tohohle z toho docela zajímavá, proč to, řekněme, ne úplně početný tým lidí, který na tom teda děláme, tak proč to vůbec děláme. Z nějaký dotaz, dejte, tak půjdejte. Jak se to tím sondám, no. Co se dávají vlastně v prognostu. A jednak první věc, jak se třeba u toho dává pozor, aby třeba nedošlo k narušení nějaký cévy? Hodně se dává pozor. No. A v zásadě tady se, že taky jsme tady mluvili se o těch neurozobrazovacích technikách, tak existuje v celku jednoduchá, existuje prostě metoda, zase stříknete si do těch CR, si stříknete kontrastní látku, koukáte na to tím CTčkem a v zásadě si uděláte, takřka jednoduše si uděláte vlastně celý model, celý ten strom toho cerního řečiště, který máte v té hlavě a můžete si to sfuzovat třeba s tou rezonancí dohromady a tak dále. V zásadě tak dlouho koukáte, až najdete ten správný průmět, jo, kde to ničemu nepřekáží. Máte zase vedle prostě zkoregistrovanou tu hlavu na tom sále, že zafixovanou těma šroubama, prostě vezmete vrtačku a jdete tam přesně do tohohle z toho místa. Jo, takže ano, hlídá se to, určitě se to hlídá, musí se to hlídat. V zásadě, co je na jednu stranu i docela dobrý a na co se dá trošku spolehnout, je, že ty lidi přece tu anatomii mají dost podobnou, jo, oni nemají stejnou. No, to je zase to je ta druhá strana, jo. Ne vždycky je to stejný, takže prostě plus tam samozřejmě občas jsou nějaké malformace, takže pak je to jako relativně těžký. A pokud je otázka je směřovaná k tomu, jestli někdy došlo k nějakému průšvihu, tak ano, jako může se to stát. Je to vždycky průšvih a následně je to potřeba to okamžitě to řešit. No, takže když se náhodou napíchne něco, co se napíchne. Když se dotkalo, asi není přímo na vás otázka, že v těch frekvenci záchvatu se přistupuje k té chirurgické metodě? No tak, správně jste řekl, že to není úplně jako otázka na mě, je to vždycky otázka na toho neurologa, ale to v zásadě vždycky o tom, těch aspektů je tam strašně moc. Jo. Děláme vyloženě studie právě i na pacientech, který jsou diagnostikovatelný ve 20. týdnu těhotenství. Jo, takže už prostě víte od 20. týdne těhotenství, víte, že to dítě, který se narodí, tak vlastně bude mít nějakým způsobem epilepsie. Pak existuje na druhou stranu nějaký protokol nebo nějaké doporučení, řekněme mezinárodní standardy, takže vlastně a doporučení, že musíte nejdřív vystřídat na takovém pacientovi tři antiepileptika, které prostě se musí ukázat, že nefungují. A teprve potom můžete přistoupit vlastně k té indikaci pro tu epileptochirurgii. No jo, jenže vy máte prostě takhle malý dítě, víte, že když prostě mu nepomůžete hnedka a je tady ta možnost mu prostě pomoct, tak prostě než se vlastně vyzkoušejí ty léky, a co to znamená vyzkoušet léky, no nasadíte, teďka koukáte, čekáte půl roku, jestli to zabere nebo ne, když nezabere, tak vezmete další půl rok háje, jo, další. A to je rok a půl, v zásadě už tam mohli rok a půl vlastně operovat předtím. Jo, to je v zásadě taková ta věčná otázka. Na tohle téma jsou relativně, na to jsou moc pěkné přednášky v rámci notovských chirurgických dnů, které se vlastně konají každý leden. Jo, je to vždycky první týden v lednu, kdy vlastně přednáší všichni ty naši kolegové právě z těch týmů. A v zásadě tohle stojí, já tam chodím pátý rok a je to tam furt ta samá otázka, furt do kolečka. Jo. Neříkám, že je to hloupý dotaz, to vůbec ne, jo, ale je to prostě o tom, že je to tak strašně, řekněme, komplexní a hrozně individuální, že v zásadě ve výsledku je to o tom, na co si ten doktor troufne, na to, co si troufne jeho neurochirurg,
na to, na co si to utrhnou ty rodiče, kdo komu jak věří a hlavně jak jsou všichni jako přesvědčení a v zásadě objektivně jsou schopní se shodnout na tom, že skutečně to bude přínosem. Jo, protože samozřejmě, že reza do někoho jen tak, to prostě není, to prostě nefunguje. Petře, já vím, že ty jsi tady na fakultě ved nějaký závěrečný práce, různý semestrální projekty. Jestli by se třeba nechtěl říct, o čem byl, protože já vím, že Petr pracoval například i Whitakers, který vyhrál ty ceny za sochaření ve virtuální realitě a podobně. Já mu dám vejlubkovi, ale kdyby to aspoň dodělal, to mu to tady řeknu rovnou, tak jako... Ne, jo, jako tady v kontaktu s FITem jsem relativně dlouho a čerpám tady studenty, řekněme, takový to počáteční nadšení, že si sem zajdu a beru si tady vlastně odborníky na slovo zlatý, který prostě jsou schopni naprogramovat za týden něco, co já bych dělal třeba půl roku. Tak to počáteční nadšení už trošičku vyprchalo, protože tyhle ty kolegové, samozřejmě nechci říkat, jestli to vědět, že jo, ale vaši kolegové. Oni za poslední týden no, prostě jako udělají to, jakým způsobem to vždycky udělají, to jako je pravda. Ale totiž je v tom, že my to potřebujeme používat a je to prostě na to závislá celá naše jako činnost. A jako ošetřovat výjimky nebo prostě na to nemáme prostě čas, učit se s tím programem, jak si ho správně jako spustit, jestli máme mít otevřený okno u toho a třikrát se natočit, se zatočit na židli, než prostě napíšu do řádky nějaký kód. Tak to na to fakt není ten prostor, ale když se prostě něco dělá pro takovouhle praxi, tak je skutečně potřeba, aby to radši mělo co nejméně fičurek jako extra, ale hlavně, aby to fungovalo, aby to bylo totálně robustní, aby to mělo dobrou odezvu a aby prostě to nepadalo, když vlastně taková ta je, já jsem zapomněl tady vlastně ošetřit výjimku, že se tam nesmí dělit nulou, no. To prostě je typicky takovýhle hlášky. A třeba u toho Vojtěch Akersa, tak jako jo, ten vynesel velmi krásný zobrazováč, ostatně já pak ty témata tady ještě přednesu. Vymyslel krásný zobrazováč, ale fungovalo to jenom na jednom pacientovi, možná na dvou, no, ať bych nežeru, ale to, jako, fungovalo to jenom takhle, a v zásadě se to nedalo nikde pořádně reprodukovat a ta výsledná použitelnost, prostě jednou jsme to ukázali těm doktorům, kteří řekli, jo, to je super, tohle bychom chtěli, že no, ale tím to skončilo, že Vojta si vyhrál nějakou cenu. Teď, když jsem se snažil jako získat zpátky, tak už prostě nemáme část, ani nemůžu zaplatit. Jo. Takže takhle. No. Však ještě, jestli máte nějaký dotaz, já bych pak teda prolídnul, když tak ty témata. Nebo se zeptám jinak, máte tady vůbec někdo zájem, potenciálně zájem o nějaký téma, nebo vám to vůbec říkat? Vítečně, ale vy chcete ty peníze, že jo? No ne, já teď jak uvažuji nad diplomkou, respektive když chci dělat diplomku v oboru IDAT. Výtečně, no. Ale a tyhle ty data jsou jedny z potenciální, co mě zajímají. Mm, jo. Nicméně se jako bojím, že ty finanční stránky, že prostě jakoby nechci skýznout jako někde, kde prostě vím, že pak budu muset jíst chleba, že jo, celý život. Co chleba je dobré. Ještě nebudete. To ne, ale tak jo, tak já se jsem. On se to vždycky dá nějak vymyslet, on se to dá vždycky nějakým způsobem vymyslet, tady když je člověk schopný, tak ty ostatní ho prostě, nebo aspoň ne v tomhle týmu, jako prostě nepotopí a dokáže mu prostě, řekněme, mu nabídnout nebo vytvořit takové podmínky tak, aby skutečně jako mohl pracovat a užil se to, aby se to dalo nepravda, že hypotéku za 30 mega, za asi jako nesplatíte, možná rok za 50, no to za nic asi jako let, no. Dalo by se to nějakým způsobem. To nic, tak já teda prosvěštím ty témata, kdyby náhodou teda někdo z vás, tak aspoň si můžete zmínit svým kolegům a můžete prostě nabídnout. V zásadě taková alfa omega věci, prostě máme tady kolikrát 256 kanálových EEG, z toho skalpu třeba nebo i z těch invazivních, nasnímaných na 2 kHz a máme toho, můžeme toho mít klidně několik dní. Jo, by si zkus to napočítat. A jestli jste schopný to někdo na to, tady pro nás je to číslo. Jo, když si to vložíte v MATLABu do Moodle, tak potřebujete na 10-minutový záznam, potřebujete 2 giga místa. Jo, takovýhle množství.
nejde o to někam to uložit, jo? Uložit to není problém. Tentokrát už ani není moc problém, jsme začínali před 5 lety, tak jsem měl ani ne gigaramky, jo? Teďka mám, nevím, 32 a v zásadě není problém, mám takovým 64 GB mašinu, takže není problém to do té paměti dostat, ale je problém to prohlížet, tak aby on skutečně dokázal rychle skákat prostě stránku po stránce, abyste skutečně jako něco v tom viděli, abyste nemáčkli takhle tlačítko a nečekali prostě, když se to překreslí, že na ten druhou scénu, nebo jiný bude, kdyby se to chtěli ještě online filtrovat, jo. Jo, mám tady kolegy, teď se omlouvám, teda vypadlo mi jméno, omlouvám se ten kolegu, vypadlo mi jméno, vymyslel nádherný prohlížeč, který teda byl pověšený teda na platformu OpenCL a krásně se to počítalo na těch grafických kartách a zobrazoval, měl jsem nádhernou prostě odezvu, všechno dobrý, ale zase tam nejsou ošetření ty výjimky, jo, takže prostě čas od času tam někde uteče nějaký byte a celý to spadne, nehledě na to, že nainstalovat to vůbec na nějaký systém je fakt problém, jo, takže kdybyste se chtěli dát nějakým způsobem do programování prohlížeče, právě takovýhle dát, v zásadě to je jednoduchý ERG, někde to v té prezentaci to tady proběhlo několikrát, vlastně máte spoustu kanálů nad sebou a potřebujete s tím listovat sem a tam, tak jako určitě vítáme, byla by to už dohromady asi čtvrtá generace toho prohlížeče, který vlastně tady světem vyvíjíme, nicméně ještě pořád nejsme to jako dostatečně spokojení. Předpokládám, že vy hardwareáři asi moc nebudete, nebo jste vy hardwareáři? Nebo asi jediný. Nevidím žádnou tvář. Dobře, tak ne hardwareáři, ale modeláři. Bylo by vás někoho si dělat nějaký modílky třeba. No, potřeba bych udělat právě vlastně pro edukativní účely, bychom potřebovali vlastně vytvořit takovou platformu gelovou vlastně toho mozku a rozvízt dovnitř dráty takovým způsobem, aby se vlastně dala simulovat to elektrické chování vůbec jako mozku. Jo, jde o to mít prostě pro studenty předmět, kde si vlastně na základě takovéhle přednášky vlastně si odoperujou vlastně svého pacienta. Jo, bude to teda v zásadě vymyšlení, to je potřeba někoho, kdo se s tím pohraje, kdo to dodělá. Jo, jako, takže třeba takováhle možnost, takovéhle práce tady máme. Pak věc, kterou si myslím, že by pro vás mohla být zajímavá, to virtuální a augmentovaná realita. Jo, v zásadě všechny ty věci, které jsme si tady ukazovali z těch magnetických rezonancí, tak to zobrazení do těch magnetických rezonancí, tak v zásadě ano, ukazujeme to v tom standardním zobrazení, na co jsou ty doktoři zvyklí, ale nicméně, protože teďka jak k tomu VR, k tomu AR je relativně snadný přístup, tak vlastně proč toho nevyužít, proč prostě nevyzkoušet ty vizualizace vlastně do nějakého vládního prostoru a vlastně nějakým způsobem se s tím nepohrát, takže vlastně, kdybyste někdo měl tohle v tom zájem, tak jako určitě bychom na to ten zájem měli taky. Pak tady máme další vlastně takový projekt, představa vlastně, že tyhle ty automatický algoritmy, který vlastně už máme zprogramovaný, máme ty vizualizace, jak takž fungujou, tak dostat to do nějakého přenosného zařízení typu tablet nebo dotykový počítač a vlastně mít ty online vizualizace rovnou na sále. Vlastně během té nejenom té dvoudobé monitorace, ale i té jednodobé monitorace vlastně těsně předtím, než se začne řezat, tak se vlastně dělá taková jako ad hoc, jako rychlá monitorace na tom sále, vezmete ty strpy, nasázíte to na ten mozek a třeba 5-10 minut se prostě nahrává a ten doktor to tam vlastně hodnotí postaru tím svým způsobem a říká, tady je to hodně, tady je to málo, tohle bych mu to chtěl prostě ukázat, tady je to 20, tady je to 15, jo, prostě, aby tam skutečně bylo online, se dalo ukazovat ty výsledky, takže vlastně, kdybyste měl někdo chuť do toho z toho jít, tak taky by to šlo. Tak tady máme teda témata zpracování signálu, analýzy, jo, velký data, prostě já myslím, že bychom se asi mohli o to nějakým způsobem dohodnout, jo. A tak najde nějaký fond na to, aby stál. Na ten špagety stojí 13 korun. Nejhorší, já myslím, že podmínky doktorantů na FITu jsou velmi dobré, co se týče peněz. Myslím si, že jsme na to možná teďka líp asi než FEL. Bo, nevím, to já neporovnávám, jsem zásadně živý z projektu, ale mý doktorant by se taky živý z projektu, takže to, že s nějak
nějakém smyslu, co to vždycky dá. V současné době doktorandi na FITu můžou cestovat na konference, pokud tam mají příspěvek, když jsem se bavil s některými kolegama na školu, jak mi bylo řečeno, že oni se nikam nepodívají, pokud na to nemají grant. Takže myslím si, že aspoň na cestování tu peníze jsou s příspěvkama, takže můžete mít třikrát do roka týden dovolený, kde si po Evropě a tam se podíváte na vás většinou. No, tak to je ještě takový vděčný téma další, a to jsou databáze. Databáze horem dolem, jo. Prostě na tomhle tom všem se dá dělat tak neskutečné množství vědy, že vlastně získáváte, já nevím, minimálně jednou do týdne pár pacientů, pár vzorků, takže ty z vás, kteří už byli teda políbený statistikou a vědí, kolikrát jak je těžký vlastně získat dostatečné množství dat, tak prostě tohle je tady jako relativně na snadě. No, ale je potřeba, tady není takový problém, najít někoho, kdo ty databáze bude krmit nějakýma datama. Jo, no to je tam v té nemocnici relativně dost lidí. Ale je problém na to, jako připravit jim takový systém na to, aby se pak ty data stavili skutečně těžit tak, jak mají. Protože v zásadě většina věcí, které fungují na té vědecké bázi, většina těch databázových systémů je zase frčení na Excesu. Jo, což není skutečně vhodná platforma. Takže měl jsem tady relativně taky dost studentů, kteří se na to vystřídali tady z FITu. Nicméně tak je to takový fakt dlouhodobý projekt, a řekněme to ten pátý, šestý rok, co se teprve snad bude končit jeden ten typ té databáze. Dobře, to je tak přehledově, kdyby vás někoho zajímalo, mám tady takové vizitky, mě můžete kontaktovat. A pak tady mám jednu takovou specialitu, která je stará asi 3 dny. Kdyby se někdo měl, se cítil, že jste talentovaný grafik nebo máte tak relativně dobrý nápad, tak si zagooglete, jak vypadá nebo stránky společnosti dětské neurologie a zkuste vymyslet nějaký logo. Jo. Řekněme, společnost dětské neurologie vám bude neskonale vděčná, když něco vymyslíte u závěrka asi za měsíc, ale takový pocit. Takže kdyby náhodou, tak by to bylo zajímavé docela. No, že to je teda spousta práce, málo peněz, tak to už jsem trošku říkal. A ta věc teda, že děláte teda skutečně na pacienta, ale jsou takový ty zásadní devizy toho, co vlastně můžeme nabídnout. Já bych ještě doplnil, že pokud děláte diplomku, nebo plánujete dělat diplomku a tím pádem studenti magisterského studia, tak tady na fakultě existují takzvaně studentská grantová soutěž, který pokud děláte něco pro kolegy v rámci vědy, tak za to můžete ročně, pokud přesvědčíte z toho správce SGSky pro váš obor, můžete mít až 30 000 ročně. Takže nikdo vám ty peníze nenabídne automaticky, ale ty peníze tady na té fakultě jsou, a pokud si dáte trochu práce, tak máte i velkou šanci je získat. Jo, ale nikdo vám je necpe sám o sobě, musíte si většinou o ně říct. Já vím, že 30 000 není moc, ale... Co ta pravda. Jo, prostě peníze nějaký jsou. Když budete chtít dělat, tak můžete tomu, že ty peníze najdeme. Jo, akorát je lepší mít jinou časovou jednotku než jeden semestr. Protože jeden semestr je fakt dlouhá doba a v zásadě za tu dobu se to potřeba udělat daleko víc. No nic, ještě se zeptám. Máte nějaký dotazy? Aspoň nějaký? No. To je nějaký pofer. No tak jestli už nic nemáte, tak já už jsem zase taky hotový. Není problém.